Takže zdravím všechny, já jsem Logi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme novou sérii let's playů, čímž bude Tupticon. Je to vlastně takový, řekněme, YouTube simulátor a myslím si, že by vás to mohlo bavit, takže jsem se rozhodl, že na to uděláme teda novou sérii let's playů, uvidíme, jak to půjde, jak se to chytne a můžeme jít teda na to. Tak, jazyk, angličtina. Teda zkoušel, abych vůbec věděl, o čem to je, protože něco by se tam pochopit mělo, ale stejně tam toho ještě dost nevím, takže pohoda. Takže new game. Hey, good to see you, welcome to the world of YouTube. Jo, Bionicle, pan Bionicle. Tak tohle by bylo asi nekonečný tady ten rozhovor, takže to tady překlikáme. Ani překládat to radši nebudu, protože byste se upsali opravama v komentářích. Sign up. Tak dáme Yogi.cz jako na kanále. Jsme muž. Co si vybereme za profilovku? Tohle to vypadá dobře, ale tady to je nejvíc sexy. Takže si dáme tady to. Oblíbená barva, takováhle zelená třeba, ta vypadá pěkně. Tak, asi bych nejdřív řekl, co tady jsou různý jakože funkce, nebo co tady, co znamená. Takže teď jsme jakože v office, jakože v nějaký řekněme kanceláři, nebo prostě jako ve svém studiu, kde natáčíme. A začneme teda od zhora, tak vpravo nahoře máme zvoneček, to jsou jakože upozornění, kam nám budou chodit různý zprávy, potom jestli nám třeba někdo dá like na video, nebo jako to uvidíte v průběhu hry. Potom domeček, to je vlastně, že se dostaneme do města. A tady se dá možná nakupovat různé věci a takhle, nevím, já se v tom sám ještě moc nevyznám, takže poznáme to teprve potom. Teď jak se sakra, jo takhle, zpátky. Měsíček to je, když nám tady takhle nad jménem máme takovou zelenou linku, což je vlastně energie, a tak když nám dojde, tak to znamená, jako, že už je konec dne, jakože jsme prostě natočili až moc videí. Takže je to celkem dobrý, protože přece jenom natočit třeba 150 videí za jeden den mi nepřijde úplně normální. Takže to tím pak vypnete, tady dáte jakože měsíček, takže skončí den, vy dostanete tržbu, kolik jste si vydělali, případně kolik jste prodělali. A takhle to, takže to je měsíček, potom tady dole máte takový jakože figurku. V takovým červeným, tak tam máme nulu, to jsou odběratelé. Vedle toho v modrém, tak tam jsou zase, kolik máme peněz, takže máme teďka 100 dolarů. Vedle toho, kolik máme natočených videí, to je nula. A to vpravo poslední, to se přiznám, že nevím, tohle to budou možná nějaký body. Nějaký, za který si můžeme kupovat. No uvidíme. Tady máme teda kariéru a tady právě, že si myslím, možná, že tady to znamená ten bod, kolik máme, aby jsme si mohli odemknout nějakou skillu. Tak, teď si máme vybrat, co začneme točit. Buď budeme točit basic vlogy jako normální vlogy, anebo začneme hrama, games. Tak, zkusíme to tak, jako jsem to zkusil na svém kanále, takže začneme hrama. Tak jo, schválně, jestli se to vpravo ubere. Neubralo. Tak nevím, co znamená to vpravo, vypadá to jak nějaký trošku hamburger, nevím, co to je, to zvláštní takový. Každopádně koupili jsme si teda Basic Games, takže se nám tady objevila funkce Record Game, takže můžeme natočit hru. Slot 1, Start New Series, takže teď si vybereme, kterou hru chceme natáčet. Já už jsem se tady teda koukal, jestli tady nebudu mít nějakou svoji blbenou hru, ale tak... Games from Fans, zkusíme DOG.cz Revenge, to jsem chtěl zkusit. Aha, to asi nějak nepůjde, dobře. Vybereme si teda z Basic Games, protože to třeba tam je pravděpodobnost, že to bude nejsledovanější, tak si dáme... Saper, nevím. Je to zadáčo, tak to zkusíme. Aspoň neproděláme. Tak, natočíme to. Tak, teď tady vidíte linku, běží recording, nahrává se to. Editing, teď se to nějak jakože edituje, nevím, prostě se to dělá za nás. Prostě nemáte tady žádnou práci, nic tady nenatáčíte, je to všechno simulátor. A teď máte publishing, jakože se to publikuje. A já bych řekl, že na poprvé dobrý. Máme tady nějakých 10, asi možná 20 zhlédnutí tady bude, což je hodně pěkný, protože se taky mohlo stát, že si náš kanál vůbec nikdo nerozklikne. Tak, 21 zhlédnutí a 10 odběratelů hned, tak to je hodně pěkný. New mail from support to Yogi.cz, our team has just jo, teď jsem to přepnul. Tohle to číst nebudeme, to je takový to, jak už nám gratulujou, že jsme přesáhli, že jsme... že jsme natočili první video a že nám přeju hodně štěstí, takže dobrý, to fakt nechceme. Tak, nic jiného nám teďka asi nezbývá, takže dáme další let's splash ze hry Saper. Ani nevím, co to znamená v překladu, ale snad to čtu dobře. Tak. 100 dolarů. Hlavně důležitý je, aby jsme neprodělávali. A tady to už bude lepší. Tady už by mohlo být 30 zhlédnutí, možná v pohodě.
Jo, 30 zhlédnutí tam bude. Pěkný, plus 12 odběratelů, jedeme pěkně. Back idea. Ne, dobře, dobře, tak to mě dostalo na nějakou stránku, abych tam mohl něco to nahlásit, nevím. Tak to ne, dobře. Nám asi nezbývá zase nic jiného kariéra. Nemáme nic. Takže musíme furt nahrávat vlastně let's play, nic jiného nám nezbývá. Když dáte tady to, tak vlastně, tady to, jak tam je takový to stop, tak to vlastně můžeme tady tu sérii vypnout a... nebo vypnout, s tou sérií skončit a koupit si vlastně jakože novou hru, jako kterou budeme natáčet. Ale tak ten Cypr zatím vychází, tak to uvidíme, jak to půjde. Aha, tak tohle to už asi nebude mít tolik zhlédnutí jako minulý díl. Prostě bylo by dobrý, kdyby každý nový video mělo víc zhlédnutí než to předchozí, aby to bylo nějak tak jakože. 30 zhlédnutí a jo, jde to, už máme 30 odběratelů. Tak si dáme ještě jeden let's play a pak půjdeme spát, pak to jako vypneme. To všechno uvidíte, jak to půjde. Tak, zatím se toho tady moc neděje. Ale nezbývá nám nic jiného, než natáčet let's play, tak uvidíme. Jde to níž, jde to furt níž. Tady bude taky takových 30 zhlédnutí, možná pod 30. Tak to bude pod 30, to bude takových 28. Zase 30. No dobrý, aspoň si to nějak tak jakože držíme. Kdyby tohle to šlo... Ve skutečnosti tohle je jenom ubohý simulátor, ale vemte si, že jsem tady natočil 4. Dokážu říct, že trapný let's play, nemůžu se na to podívat, jo. Ale už máme prostě 41 odběratelů, já si myslím, že ostatní co by za tohle dali v reálu. Každopádně ukončíme den end of day one. Balance, přišli, rent, jako hodnocení, přišli jsme o $5 teda. Hlavně se nesmíme dostat na nulu, nesmíme. Tak, kariéra, možná už můžeme něco koupit. Nemůžeme. Tak ještě natočíme nějaký teda let's play, protože nic jiného nám zase nezbývá a uvidíme, jak to půjde. Tak, opravdu, jak říkám, nejdůležitější je neprodělávat, protože jakmile se dostaneme s penězma do mínusu, nevím teda, co přesně se stane, ale asi by to nebylo úplně dobrý, takže se budeme snažit nějak tak vydělávat a... je to vlastně něco jako na normálním YouTube, jak říkám, je to teda ten simulátor, takže je třeba i důležitý dávat tam různý názvy, který vlastně nalákají ty lidi na to video. Dám příklad, co určitě taky uděláme. Vlog with PewDiePie třeba, jo? A prostě myslím si, že takhle nějak to teda půjde. Já už jsem to teda zkoušel a musíte, ta hra má nastavený nějaký i ty základní názvy prostě, jakože se na to lidi chytají. Hele, let's play Cypr 6, tak ten se hodně chytnul. To bude 50 zhlédnutí minimálně, to vypadá dobře. Možná i 60. Wow, tak to je hodně pěkný. To je hodně pěkný. Kupovat, já to budu vždycky to takhle okoukneme, jo, já teďka nevím, oni nám asi napíšou, jo. Interest, jako zajímavost, tak to máme celkem na dobrým stupni, uvidíme, jak to půjde dál. Recording, editing. Aha, mě tam u toho Cypru 6 napsal někdo komentář, tak se podíváme. Yesterday, you say tomorrow, so just do it. Dva léky. Hele, jako týpku, já natáčím pořád, já se pro vás snažím furt něco dělat. Cypr 7, to taky vypadá dobře, kariéra, mrkneme nic. Oni nám asi fakt napíšou, nebo to jde po nějakým druhým dnu, nevím. Každopádně teď interest jde trošku dolů, teda, což je škoda. Ale tak furt budeme dávat furt let's play. Už máme 8 dílů, to je celkem hodně. Na to, že nemůžeme ještě ani basic vlogy, nebo daily vlogy, nebo co všechno tam je. Cypr 8 se celkem chytne. Tam bude takových 40 zhlédnutí, možná. Možná. Jo, to bude ta 40. 42, to je pěkný. Kariéra, ale to je fakt divný, že ještě nemůžeme nic. Víte co, vlastně energie máme stejně na nule, takže dáváme dolů. Minus 6. Game save it. Jo, když se jakože vyspíte, tak... Tak se to save ne. Feeling sleepy, click anywhere you will be fully revitalized. Aha, ok. Takže jsme level 2, max energy máme 8. A zase proděláváme, přišli jsme o $6, takže nevím, jak to tady jde, no. Kariéra, už můžeme. Jo, už můžeme. Už můžeme basic vlogy, konečně se taky něco bude dít, něco lepšího. Takže record movie, basic vlog, a tady si můžeme vybrat. About crazy YouTube, about delicious carpet. Ne. Deliciozní koberec fakt točit nebudeme. Ohledně bláznivého YouTube taky ne, a tady to nevím. Elektrický motor. Dáme ten koberec, to z něho opravdu hodně crazy, tak uvidíme, jak se to chytne. Už se to edituje, už to jede. Tam nebude ani 10 zhlédnutí, vám říkám. Asi jsem měl ten den začít hrou, aby jsem ty lidi trošku navnadil, ale už bude 100 odběratel, to je pěkný. Takže dáme si pro 9, potom dáme Moui,
dáme Basic Vlog a dáme About Victor Potato, About New Bunny, jo, tak New Bunny. Každýho přece zajímá, jakýho domácího mozlička máme doma, takže to bude dobrý. Tak snad se chytne Saper. Taky ne. Ach jo. New Bunny se taky nechytne. To je špatný celkem. To je celkem špatný, chtělo by to nějaký pořádný virál. Record můj. New mail? Konečně něco. Click here to read the message. Jo. Teď nám gratuluju ke 100 odběratelům. To by gratulovali, mimochodem myslím, že i jako oficiál na tom, na normálním YouTube. A to mě strašně potěšilo, to bylo fakt hezký. Je to tam samozřejmě systémem, jako že by vám to nepsal nikdo zvlášť, ale tak jako i to je hezký. Myslím si, že to tak teda bylo. Tak, record game, record movie, dáme teda dalšího Sapera a ten interest jde celkem dolů. Víte co, stopneme to, natočíme jakože poslední epizodu. Třeba to chytne právě, že zahlednutí, nevím jak to, jako pojmenoval jsem to, samo se to pojmenovalo, Let's Play Saper 10, ale tak ten, nebo... Ale tak mohlo by tam být jakože nějaký, jakože bychom si to mohli zvolit. U daily vlogu, což je jakože denní vlog, tak tam to zvolit jde, jo. To je na vás. 59 zhlédnutí, to celkem jde. Komenty žádný, asi že jo. Ne. Energie na nule, takže ty jo. Takže konec dne. A zase minus 6 dolarů, takže opravdu furt jenom proděláváme. Každopádně kariéra tady asi nic. Aha, daily vlog se už můžu koupit. Wow, konečně, super. Takže daily vlogs, record movie, daily vlog, a tady si můžeme zvolit ten název. Tak to musíme dát pořádný virálek, takže dáme vlog, dáme to všechno velkýma. Vlog with PewDie, ne, to napíšeme dohromady, že jo, PewDiePie. Tak, uvidíme, jak se tohle z toho chytne. Vlog with PewDiePie, to musí jít prostě, tohle z toho, to je prostě... Snad to naběhne, no. A snad tam to přidá nějakou tu sledovanost. Nikoho nezajímá PewDiePie. Ani já nikoho nezajímám. Dobře, takže dáme record game. Koupíme si teda tu hru, jak jsem říkal nějakou. Kterou dáme? Dáme třeba... dáme Floppy Bird. Třeba to bude dobrý. Tak. Record movie, basic vlog, about paranormal pizza. Record movie, daily vlog. Aha, já už edituju 3 videa na jednu. Aha, dobře. Vlog with PewDiePie stále jede, 10 zhlédnutí, no. Tak z toho tam moc nebude. Floppy Bird se možná... Asi, ten se teda moc nechytnul. Paranormální pizza se taky moc nechytnula. Record movie, daily vlog. Aha, jo, takhle! To mě vůbec nenapadlo. Že daily vlog vlastně jenom jednou, že můžeme natočit jenom jednou za den. Protože to vlastně není vlog. Dobře, tak dáme basic vlog. Takhle. Record game. Dáme teda Floppy Bird. Málo energie, takže se musíme jít vyspat. Přijdeme zase o nějaký prachy teda. Třeba se chytne ten vlog. Nechytne, dobře, jdeme spinkat. 142 odběratelů, ale to je náhodou pěkný. To se jako hodí. Na to, že tady jsem jako asi 4 dny, vlastně. Mně to vůbec nedošlo, jako já u téhle hry sedím asi 5 minut teďka, že jo. Takže vám to tolik nedojde. End of day 4, tak. Energie je plná, takže dáme, ne, začneme hrou, začneme den hrou. Interest je plný, tak schválně, jak se to chytne. Record movie, daily vlog. Video, to se musí chytnout. Video, dáme video, teď se omlouvám, že píšu blbě, já tady nevidím přes mikrofon. Video for haters. Tak, tohle se musí chytnout. Video for haters, dáme ještě movie, dáme basic vlog a dáme o nějakém pejskovi štěňátkovi. Štěňátku teda, ne štěňátkovi. Tak, schválně, jak se tohle chytne. Floppy Bird 2 se chytnul, pěkně se chytnul. Video for haters se moc nechytlo, ale ten Floppy Bird 2, ten se chytl hezky teda. To je paráda, jo, to bude, první stovka to nebude teda. Ale pěkný, komenty žádný asi, co? Já asi ani nemůžu sedět dolů, abych se podíval na starší videa. Dobře, energie skoro na nule. A ještě jsme neviděli žádný peníze, nevadí. Kariéra, můžeme něco koupit. Minecraft single player. Budeme točit
Minecraft teda, protože Minecraftem musíte začít vždycky prostě, abyste na tom kanále měli aspoň pár odběratelů. My už máme teda necelých 200. Tak dáme Floppy Birda 3. Tak energie bude potom zase na nule, takže se teďka vyspíme, přijdeme o nějaký prachy zase a bude konec. A dáme si ještě další noc teda. Floppy Bird 3 se teda moc nechytnul. To je jakož nic moc, no. Aspoň tu jednu stovku by to už chtělo dát. A musíme potom dát opravdu nějaký vlog, který bude jako hodně virální. Tak jo, přišli jsme o 7 dolarů, takže jdeme pomalu, ale jistě do minusu, což není vůbec dobrý. Počkat, podíváme se do kariéry, jestli můžeme ten Minecraft. Nemůžeme Minecraft. Record show. Nic kupovat zatím nemůžeme, nevadí. Record movie, dáme teda daily vlog. Budeme celou dobu takový smutný, end of the channel. A potom natočíme další videjko, takže end of the channel a teďka dáme ještě let's play, why not. Uvidíme, jak se chytne tohle. Tak. Oh, wow, tak to se chytlo dobře, to bude stovka tohle sto. Všechny zajímá, že končím, Floppy Bird 4 taky hezky jede. Wow, tak máme první stovku, 115 zhlédnutí a Floppy Bird 4 se chytlo ještě víc. A už máme první peníze z toho, komentáře. I hate your videos. A tyhle hejtry si musíme trošku pořádně podívat. Lavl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